gentlemen. Jenom vám mám říct, že to je v prvním patře. Kam se dají? Zadem. To nemám být dole? Propočítali jsme to, že? Já nyní nedáme, to nebyl. Jo. Co čím? Počím, tam nebudeme přimatlat, ne? Tak se říct, jsme, jo? Jdeme se? Nevíte, co se jde? Halo, je tu někdo? To bude takový jebávka. Nevím, máme dovnitř. Ty pojďte sem. Takže já vám teďka uvolním. Je prosím vás podkladený, je tam podezření na páteřní porání, takže bych vám poprosil co nejšejtaněji ho naložit a potřeba bych ho snést dolů, jo? Budu potřebovat s ním nějakým způsobem komunikovat, takže tak abych vám tam nezavazel. Tam dává půlka? Musím. Vyzkoušejte, no, jak budete chtít. Pozor, má tady hlavu, jo, na tom, tak. A kluci, bylo by to dobrý trošinku zrychlit. Gabi, máš to na starosti, jo? Jo, takovou pumpu, pojď. Bylo by dobrý ten límec přidáte jako první, jo? Límec mu první nasaďte, pak ho... Límec mu nasaďte, já tam půjdu s tebou, tu nasadíš mu límec a... Máš nějaké nacionále, kdo to je? Jo, mám. Mám občanku všechno. No, ten špun by měl být u noh. No. Byl se to šoukat ještě. A špun je u noh, že? Špun je u noh, no. To se mu tam pak dá pod něho. A jak jsme na tom?
čas, že? Oba to veliké. Určitě mi fakt jen čas. No. A kurva. 115 kg. Ty vole, tohle to Zaplatíš. Ne, asi bude jeden dovaný, protože jestli se někdo nevyzve, tak mu nezasedem, víš? Protože tam se asi nevytočíme. Vytočíme se kolem dveří nebo budeme muset? Ještě. Tady je pokud 21 CPOS, to příjem. Beru je, jo? Pak mu to někde hodím. A to nachystaný? Můžete. Když to natáhneme tady mezi futra tohle a... Tak, aby se s nimi dívalo co nejméně kluci. Takže jestli budeme něco nejde. Zalazím. Je tam značená hlava, jo? Někde je obrázek. Jestli to máme hlavně naopak? Dobře, kluci, teďka já tam s váma nemůžu být, zkuste s ním jeden komunikovat, jo? Tady je, jo? Tady je tam písmena hlava, takže tam. Pojď sem. Jde tam dva a tam to si pod něho. A teď ho vezmeme. No, normálně. Jo, já tady budu hlavní. No tak musíme ho potáhnout. Zkuste mi tam kluci s ním komunikovat, jo, s tím pacientem, jestli je při vědomí nebo ne. Jiří, komunikuj s ním, jo? Komunikuj s ním. Zkuste vědomí, jak je na tom. Ale pane, slyšíte mě? Slyšíte nás? Jak se jmenujete? Ale pane, No ale nikdo nedrží. Ne. Pojďte, jestli se tady načkáme už dva. Sundy si helmu, ne? jo, to zahazí. A tu nadvedou, dá se to potáhnout. No, slyšíte nás? No a my Ale jak se jmenujete? potáhneme tu, jo? Matraci. No, Já držím nohy, takže můžete. A já držím matracu. No, popotáhněte. No, to už. Ještě kousek. No, pojď, hop, pomalu. Dobré. Dobré, začíš tady. To ještě málo? Ne, dobré. No, vyjmu to rozpravit. Dobrý, kluci, jak je na A tom? musíme dát celýho ještě kostí. Slyšíte nás? Halo? No pane, chcete tam komunikovat. Kluci, zkusme to ho teďka vytáhnout a trošku si tu akovku spravit. Teďka si na té akovce si ho vytáhněte. Jo, jako takhle po té. No. Víš, jak spravíme si to, aby měl narovno. Tak jsme narovný, trošku to popravit, tak aby nebyl shaderem. Podejme pumpu. Protože musíme dát trošku Pumpa. Kde pumpa? Tam je, vyznu. Jo, to je termofolie, jo? Teď to asi zatím za okem, na přístom. A posuneme, jo, ještě Bob tady. Za tebou ještě tak to bude. Ne, panačka. Netahy ho tak jak vod. Tady, Bok jenom to. Tady nemáme žádný kuličky, nic. Pomalu. Patrně. Dobré. No, já jsem zkupoval chystaný. Takže musíme stáhnout, ne? Jo, to musím postavit já. Tak můžeš, David. Tak kupulí, když tak Jiří. Přitáhni, ne? Ne, kluci, pumpovat začnete, až tam budete mít popruhy. Stáhnout popruhama, jo, stáhněte si pacienta, tak, aby mu to nešlo přes ruce, aby ho to neřezalo, jo. Stáhnout ho.
ty si podržíš takhle hlavu, takhle Normálně podržíš hlavu. Tak, a ty už můžeš odsávat, no. A teď už na něho dejte tu termofolii, jo? Už na něho dejte termofolii, ať není zima. A zase jeden, když jsi měl, jako velitel, jo, měl komunikovat s pánem. Slyšíte mě? Jak se jmenujete? Co se vám stalo? Ahoj, pane, jak se jmenujete? Jak se jmenujete? Na to. Ještě David. Kolik vám je? Mrkni. Kluci, je to normální výjezd, jo? Takže žádný problém. No, Vadik, můžeme, ne? Dotáhnu ještě po půli, no. Co nejvíc si to nakoukněte, protože ho budeme snášet na teda koukce, musí to být tvrdý, tak aby se to neprověcilo, jo? Tak teď půjdeme dolů. Máme dotáhle? Jak vás zabezpečíme, zkusíme vás dolů do sanity, ano, rozumíte mi? Jo, tak půjdeme. Chvíličku. David, jak to vypadá? Dobré? Dotáhneme ty popluhy, jo, trošku ještě. Jdeme si ruku. Jo. Tady je to záhle? Jo. Já mám. Teď kluci, jenom taková pomůcka, bylo by dobré tu termofolii si dát po ty popruhy, ať vám s těma nesjíždijou, ale ať tu termofolii má, jo? Protože nám stačí tam Na nohách, jo? a měla by termofolie pryč. Ne, však dengu to nové. A tady mám to? Tak to nemusíš tady. Tady to. Jo, nohy jdou první, jo? Aha. Takže my se vytlačíme úplně sem, ne? A... Jo. To. Takže prosím tě. A Jiří, ty pojď asi tady, jo, na tělo. Marka, zběž dozadu, bych mu napíl. Teď půjdeme teda dolů, jo, do sanity. Počkej, tam vás ještě tak, už máme popruhy? Tak říkám, no, 3, 2, 1, hop. Díky. Dobré. Tak, jste zvědaví? Ano. Počkej, pomalu. Tak to vydáme nic. Naprava. No, počkej, až se tady to. Co všechno máš tady? No, tohle je řídí první. Já půjdu první, jo? To lezu já. Vylez, Marťas. Počkej, David tam. David, nějak přitloč. Tady na kvitko. Počkej, bacha, pomalu. Máš tam, jo, tak jsou. Tady se vám jde? Všechno se tam tak přizvednout. Jako už nám bylo, jo? Zvedejte to trošku, to nějak nezvednu. Pane, jak se vám to stalo? Pomalu, ale teď pomalu. Zrovna na takovou metráž. Pomalu, je. Udělám, by měl být v rovině, jo? Tak to nejvíš. Jdeme za ním. Hlavě první.
Tak, dobrý kluci. Moc krát děkuju. Můžete vydělat si svoje pomůcky, sundejte šance, rozdělejte pacienta. Jo. Už je jako být, jo, je konec, dobrý. Šancák už sundajte, klíčky mám Martin. Tak to rozdělejte. Jo, mám. A prosím tě, bude tam. Nikdo lehčí nebyl? Řeknu ti všechno. Kluci, co se týče samotného vyproštění snesení, poslouchej mě, co se týče samotného vyproštění snesení, dobrý to bylo, jo, myslím tam akorát potrénovat trošinku ten šancák, kdo ho dával, jo, vidíte, že to není, jo, že to není žádná sranda, akorát komunikace s pacientem. Když řeknu někomu, že má komunikovat s pacientem, ty jako velitel, tak s ním musíš komunikovat neustále, jo, a snažit se tak, aby vždycky mluvil jenom jeden. Jo, u toho, co má dělat, koordinovat si jenom tu práci, jinak to bylo dobrý. Jenom ty, jak pacient, jak se cítil. No hrozně. Jak mě natahovali na to lehátko, tady na to, tak mě skroutili úplně všelijak možně. Co bylo špatně. Jo, takže... A nevím, kdo mě držel ze zadu, vlastně podpíral hlavu, taky špatně. Hodně se mi ohýbala hlava, tlačil. To jsem byl já, ono, ale když jste koupelně... Jasně, jo, ale vidíte sami, jo, jasné, tady máte to, že opravdu mohli jsme to dělat klidně o 2-3 minutky pomaleji, jo, ale dbát spíš na toho pacienta, jo, jenom tohle, protože vidíte teďka sami, že opravdu ten pacient vám řekl, že fakt něco nebylo v pořádku. Dobré, jo? Ale teď se zase musím dobře znám řekl, ať si pohneme, jo, takže... Ne, dívej se, to je vždycky, to je u každého výjezdu, jo, každý vám to bude říkat, pohněte si, jo, já potřebuji, abyste si pohli, ale jenom vám říkám, ať vidíte co a jak, jo, kluci, jinak to bylo dobré. Takže jdeme. Zbalte si věci, co